Tak, no, moje sola. Mě to teda hrozně bavilo tancovat, vymýšlet, jo, to, že mám nějaké svoje téma, hudbu, nápad. Byla jsem vlastně hrdá na to, že můžu být na startovní listině třeba na mistrovství České republiky v takovém počtu lidí, jo, a mezi těmi jmény. Akorát teda já jsem v tom nikdy nebyla moc dobrá a já jsem to jako věděla. Jenom mě to prostě teda hrozně bavilo. A když jsme potom ze Segrou už byli starší, tak jsem zjistila, že mě vlastně víc na tom tréninku baví to její solo. Dívat se na to její solo a hledat ty chyby a poradit jí, kde to jako víc propnout a kde to jako víc udělat něžně a tak. Takže tam už prostě to moje solo bylo na druhé koleji, no. No, duo se Segrou. Tak to byla jako úplně pecka, jo. Prostě myslím si, že nemůže být nic lepšího než duo se Segrou. Ale má to i samozřejmě své mínusy. Protože kolikrát jsme trénovali, nebo my jsme chtěli trénovat doma. A ono to vlastně jako nikdy nevyšlo. Protože jsme začali a do minuty jsme byli pohádané. Jo, prostě tam buď jedna měla nějaký jiný názor, nebo druhá. A teď my jsme si vlastně opravovali doma chyby navzájem. Takže jsme zjistili, jo, že tam mi něco řekla a druhá se urazila a takhle. Takže jsme potom jezdili na sál taneční do Juventusu a tam jsme trénovali ty dva a doma to fakt jako nešlo. Protože když jsme šli potom trénovat na sál, tak jsme věděli, že tam jsme kvůli tomu tréninku až teď prostě fakt jako máme vyhrazenou hodinu na to, abychom to duo trénovali a tam nám to šlo teda líp. No, ale duo se Segrou je vlastně super v tom, že jsme na sebe byli napojené tak nějak automaticky. Jo, že jsme se cítili na tom parketu, že jsme se tam prostě sestersky asi doplňovali, ale u toho vymýšlení to je samozřejmě takové, že ta Segře vpálíš do obličeje věci, které bys třeba úplně kamarádce do jízce neřekla. Na druhou stranu pak to bylo upřímné to trénování a možná to šlo na tom parketě potom taky vidět. Yeah. No, založit svůj vlastní tým bylo těžké, hlavně papírově, protože se musí zařídit plno různých věcí, musí se založit spolek a podobně, ale vlastně s tím začít trénovat sám za sebe, to už tak těžké nebylo, protože jsme měli obrovskou podporu těch rodičů. Ono vlastně to nebyl sen žádné z nás, trenérek, ale už jsme tak nějak cítili, že potřebujeme změnu, že už nám to nedává vlastně tu radost, kterou by nám to dávat mělo. A proto jsme to vlastně vytvořili. A tím, že ta podpora rodičů a manželek byla obrovská, tak jsme do toho šli. Můj plán nebo cíl. Já jsem za tu dlouhou kariéru měla těch cílů už hodně a v průběhu se určitě měnily. Tak prvně, když moje choreografie, které jsem trénovala, byly třeba 15., 10. na České republice, tak samozřejmě ten cíl a ten sen byla ta medaile. Takže když potom přišla první bronzová medaile z mistrovství České republiky a ten tým kadetek, který jsme s Nikčou trénovali, najednou stál vedle těch obrovských jmén jako Tom Krokodýl a v těch karetkách Michel, Prezioso, nechci vyjmenovat, protože bych zapomněla, ale to bylo jako úžasné. No a tím, že jsme pokořili ten cíl mistrovství České republiky, tak pak samozřejmě automaticky nastupoval cíl mít zase nějakou tu placku z té vyšší soutěže. No a teďka bych řekla, že dost těch cílů, které přišly, tak už vlastně jako jsou splněna. A co mě drží u toho mažoretkového sportu? Asi to, že to ty holky prostě baví. Že to chcou dělat, že i v té pubertě prostě chcou vzít tu hůlku a ty pompony do ruky. To, že mi řeknou, že je ta choreografie baví tancovat, to třeba teďka vzpomínám na domorodce juniorské, kdy prostě jo, to bylo pro ně moderní, super hudba a fakt ty holky milovaly tu choreografii. A to je můj cíl asi, stavět ty choreografie tak, aby ty holky s nima byly spokojené, aby se jim dobře tančily. A to, jestli se budou líbit porotě a jestli potom za to bude nějaké ocenění, jestli se to na té soutěži povede, tak to už asi ta druhá věc teďka. Ale myslím si, že to musela jsem k tomu dospět. Určitě to tak nebyl cíl vždycky. Nejoblíbenější kostým. Tak to bych musela úplně hrozně dlouho přemýšlet. A asi bych ani jeden nedokázala vybrat. Fakt ne.
Ale musím teda jmenovat naši švadlenku paní Kardohejlovou, protože ty kostýmy jsou bezkonkurenční, úplně všechny miluju. A kolikrát bych se oblíkla do těch kostýmů, které teďka šijem holkám, protože ta její práce je úplně úžasná. Já se vždycky těším na každou další sezónu, kdy si pozveme paní švadlenku a spolu mluvíme 2-3 hodiny a teďka jí vyprávím všechny ty moje pocity z těch choreografií, co tam prostě chci mít a kolikrát i pouštím hudbu a ona je schopná nám vybombit takové kostýmy, že z toho vždycky sednu na zadek a mám pocit, že potom to pucle tak nějak jako zapadá do sebe. Že prostě tu hudbu, kterou jsem našla v srpnu, tu choreografii, kterou jsem půl roku dřela s holkama v tělocvičně, že to tak nějak všechno jako spojí ten kostým. A jsem hrozně vděčná za to, že tady tu švadlenku máme. Protože já kolikrát fakt jenom řeknu ty pocity, dám tu hudbu, maximálně třeba řeknu barvu a ona má takovou super schopnost, že vždycky tu moji myšlenku přenese na, s tou látkou prostě a ta holka to obleče a já jenom řeknu jo, to je ono. No, to je těžká otázka. První, co mě napadlo, tak, že má každý trenér to svoje kouzlo a to svoje, jak být dobrým trenérem. No, asi i z té učitelské praxe bych řekla, že to je trošku vrozené, že to má trošku člověk v sobě. Ale každopádně každý trenér na sobě musí makat, musí si umět přiznat svoje nějaké chyby, musí mít vlastně celou dobu nějakou sebereflexi a zpětnou vazbu. A nezůstat, neusnout na vavřínech. Ale nějaký recept, ten asi není. Ten asi fakt každý musí najít, no. Svůj vlastní. Jaké choreografie stavím nejraději? No... Já spíš nad tím přemýšlím naopak, jestli jsou nějaké choreografie, které bych nestavila ráda. A asi nejsou. Takže, no, neumím vybrat. Jako solo má určitě něco do sebe, ta holka tam prostě je jediná, musí vyniknout a má prostor jenom sama pro sebe. Ale zase to je taková nuda třeba na spolupráce, že jo? Tam mi to zase dávají ty dvě atria, kde prostě se můžu vyřádit, holku můžu přehazovat, přelízat se a všechno možné. No, ale tak taky žádný wow efekt úplně neudělám. Takže ty mini formace už v tom jsou lepší. A ty velké formace jsou na to nejlepší, no. Ale zase na synchron je nejlepší solistka. No, musela bych hodně dlouho přemýšlet, abych vybrala jednu. Já mám asi hrozně ráda defile, ale jako paradoxně, když nad tím přemýšlím, tak asi od karetek fakt ráda stavím ty devča. Pak mě hrozně naštvala teda změna pravidel, že už se nechodilo do účka, ale že se museli měnit ty směry. Takže tam jsme tenkrát museli z mistrovství republiky předělávat choreografii na mistrovství světa. A my jsme ten svět potom vyhráli s těma karetkami. Tak já nevím, jestli to nemá možná trošku vliv na to, že jsem to defile vybrala. Ale fakt mě baví, no. Ani nevím jako v čem, prostě asi úplně jiné. Ale baví mě stavit všechny choreografie. Když mají nápad, dobrou hudbu. A když jako já v tom mám nějaké vložené srdíčko, tak mě baví stavět všechno. Že bych měla jmenovat jako jednoho oblíbenky, nějakou jednu oblíbenkyni, nebo jeden oblíbený tým, tak to asi neumím vybrat. Protože mě se hrozně líbí ta pestrost. To, že se těším na Aďu Tarabíkovou ze Ségrou, že budou mít skvělou hluku, to, že se těším na holky Pětrovky, že budou mít perfektní pohybovou průpravu a že to prostě krásně zatančí. Na vás, na Monu se těším, že přijdete zase s nějakou úplně pecká choreografií, která bude tematická a která prostě bude mít hlavu a patu. Tam se mi hrozně líbí, jak vám to vždycky plyne od začátku až do konce. Tam jsou wow efekty a má to všechno, prostě to tak nějak jako sedí k sobě, právě jak ty pucle. Všechno, Elite Ostrava, když přijdou s nějakou bombou zase, jo, originální, preciozo, elegance, to je úplně nádhera se na to dívat. Fakt jeden neumím vybrat, protože každý je jakoby dobrý v něčem jiném. Kdyby byli ve všem všichni stejně dobří, tak by to byla nuda.
Je to super, že každý má to svoje. Něco změnit. Teď v tuto chvíli bych změnila, aby mohl vůbec fungovat. Ale obecně něco změnit. No, tak já budu upřímná, jo. Já bych změnila to, aby se lépe komunikovaly změny pravidel třeba. To mě teďka napadlo jako první. Nám to vždycky přijde většinou online, jako zpráva. My vůbec nechápem, proč. A pak třeba se za pár měsíců dozvím na nějakém briefingu, proč to tak je. A pak to vlastně jako pochopím, tu změnu. A vlastně jako přijmu. A úplně by se možná předešlo těm takovým dohadům a stresu, když se něco změní a my nevíme jako proč a jak vlastně to bude fungovat. Tak to mi třeba napadlo, že by se v mažeretkovém sportu mohlo zlepšit. Nejemotivnějším, no, všechny jsou emotivní. Jako ať už jsou smutné, že se to prostě nepovedlo, nebo ať jsou veselé, ale ty emoce tam jsou vlastně vždycky. A kdybych měla vybrat jedno, tak mi teďka na mysl přišly dvě. Jedno je to, o kterém jsem mluvila, když ty kadetky poprvé měly medaily z mistrovství České republiky. Oni byli rok předtím vlastně s podiovkou a s defilem, to se takrát ještě sčítalo dohromady, tak byly sedmé a tenkrát se v Přešticích, tuším, vyhlašovalo prvních šest a oni na to podium nešli. A hned o rok později byly bronzové. Tak z toho mám dokonce i úplně božskou fotku, kde Kika Kanova mi tam visí na krku, tam to pan fotograf skvěle zachytil a to je fakt jako superová vzpomínka. A druhé je potom, když jsme první rok v Mikadu stavěli mix, velký seniorský, a to pro nás byla hrozně těžká sezona. Tam se nám pořád měnilo složení holek, nakonec vlastně se odkvalifikovalo takové složení, v kterém byly i trenérky, abychom byli schopné to nějak odtancovat. A fakt ten rok byl jako těžký s tady tou choreografií. A my jsme potom to mistrovství světa vyhráli hned první rok. A to jako, to byla pecka, no. To si pamatuju. No, já bych vám chtěla všem hrozně moc dodat nějakou odvahu a energii a elan, protože ten si myslím, že nám všem už pomalu ubývá a je hrozně potřeba. Takže se nevzdávejte, trenérky, mažeretky, všechny holky, protože jednou tato doba fakt skončí a jednou se znovu uvidíme na tom parketu a znovu budeme bojovat. Takže nevěřte hlavu, i když to je hrozně těžké v této době. A fakt se snažte prostě trénovat, makat, potkávat se aspoň online. A to bych chtěla teda poděkovat Moně, protože toto je jako pecka projekt. Musím říct, že se nám hrozně líbí, že už jsme se o něm bavili vlastně, když holky z Mony dělali rozhovory mezi sebou. A povíš to ještě na takový level, že si můžu poslechnout ty lidi, kteří mi tak hrozně chybí a které bych chtěla vidět na těch soutěžích, tak to jako klobouk dolů a to si myslím, že holky vymysleli skvěle. Tak za to děkuju.